Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Já než jsem podlehl tomu trošku, že bych zde vystupoval, jsem si prohlídnul četné vystoupení na TEDxu nebo na TEDu a zjistil jsem, že všude jsou úspěšní lidi. Já vám tady trochu řeknu příběh neúspěšného člověka, protože v podstatě každý vědec je velmi neúspěšný, že jsem tam něco vyskočí a je úspěšný, ale většinou je neúspěšný. Navíc jsem rád, že jste přišli, protože vždycky, když začnu vykládat, že učím fyziku, tak nechtějí se mnou nic mít. Fyzika je v podstatě velká sranda. Nebýt fyzikálních zákonů, tak tady třeba nejste. Že nebýt tření, tak tady nejste. To jsem nemyslel. Já jsem myslel, jak byste přišli, kdyby nebylo tření, že? Protože kdyby nebylo tření, tak bychom se pohybovali někde ve vzduchu. Představte si, že jsem gekon. Gekon má na těch packách takový nanočástice, který mu umožní lézt po stropě. Já jsem to jednou zkoušel a došel jsem jenom tak asi do 2 metrů, pak to skončilo otřesem mozku, který já jsem se rozběhl a vyběhl jsem po těch, kdysi v mládí. Už v mládí jsem se zabýval fyzikou silně. Moje první experimentální zkušenost byla asi ve 3. třídě, kdy jsme na záchodě soutěžili, kdo přečurá dveře. Že správný elevační úhel. Bohužel to skončilo tím, že na druhé straně toho záchodku stál ředitel a ještě dodnes cítím to, jak jsem dostal. Ale od té fyziky mě to moc neodradilo, ale o mě táhnul i sport velmi silně. Takže začnu vyprávět, tam původně bylo moje strašně dlouhá cesta do světa, protože trvala asi 50 let, než jsem do toho světa došel. Nanotechnologie, slovo, že otevřete noviny, čtete nanotechnologie, pustíte televizi, slyšíte nanotechnologie. V roce 1993 jsem vytvořil jakýsi projekt vědecký, který měl v názvu Nano a všichni se na mě dívali jako na vola. V současné době, když tam to Nano nepoužijete, tak ten projekt nedostanete. Takže Nano je všude kolem nás. Nanos je řecký trpaslík, znamená to 1 miliardinu celku, takže 1 nanometr je 10⁻⁹. Když jsem měl asi před 15 lety projev ke strojařům, kteří hovoří o milimetrech, po případě o 10 milimetrů, já jsem jim vykládal o tom, jak budou v budoucnu strojaři pracovat s 10 nanometrů anebo s 1 nanometrů, takže to tehdy byl takový horor trošku. Takže nanosvět je území částic a struktur, které aspoň jeden rozměr je menší jak 100 nanometrů. Nano něco všude, už jsem řekl to nano, že je 10⁻⁹, ať je to délková míra nanometry nebo časová míra nanosekundy. Nanovědy, to jsou vědy, které zkoumají, jak se svět chová v tom nanoměřítku, jak se mění vlastnosti látek. Nanotechnologie samozřejmě máme vědu a technologii, že a když se dostaneme do těch malých rozměrů, tak máme nanovědy, nanotechnologii. Pak jsou různé věci, je tady nějaký nano iPod, já nevím, co to znamená, no ale tady mám nanokravatu, ne, že by měla nanorozměry, ale má na sobě motiv, který připadá jako lotosový list, to znamená, když se pobrindáte, je to dobrý, pak vezmete vodu, ošpricnete a kravata je zase čistá, perfektní na recepce. Jak jsem se k tomu dostal? Když jsem byl malej, tak jsem chtěl být hvězdář. Já jsem nevěděl slovo astronom, chtěl jsem být hvězdář, ale já strašně rád spím, takže jsem začal chodit do astronomického kroužka, zjistil jsem, že musím přijíždím v těch 8 letech o půlnoci domů,
Takže to byl první neúspěch, protože jsem to vydržel asi půl roku. Pak jsem začal sportovat různě a chtěl jsem být vrcholový sportovec. Prováděl jsem spoustu sportů, kolektivních i individuálních. Poté, co jsem hlavou přelomil strom, se to trošku změnilo. Pak jsem se dostal na nějakou úroveň téměř národního týmu v rugby a popral jsem se s nějakým borcem a vyhodil jsem si rameno, tím mé sportovní kariéry skončily, tak jsem se vrhl trošku na vědu. Vlastně to jsem nevěděl ještě, že budu dělat vědu, no ale postupem času se to nějak vyvíjelo. Absolvoval jsem Univerzitu Palackého v Olomouci a potom jsem se dostal do několika povolání. Skončil jsem na škole, na rozdíl od těch, co jsou zde, kteří vyměnili spoustu zaměstnání. Já jsem inventář fakulty, protože už jsem tam už ani nevím kolik let a už nemůžu spočítat. Já umím jenom do 15 počítat, protože rok by bylo 15 hráčů, tak to umím napočítat. Pak se mě povedlo díky rugby dostat na první studijní pobyt ve Francii, protože probíhal na ministerstvu školství pohovor, jestli umím francouzsky. Taky ani 6 jazyků neumím, naučil jsem se jich jenom 5. Taky neúspěch, protože jsem myslel, že jich bude víc. A seděli tam 3 borci z francouzské ambasády, kteří posuzovali tu jazykovou úroveň. Já říkám, vyhrajete rugby, že? Oni říkali, jo. Takže rozhovor se odehrával spíš o tom sportu, než o něčem jiným. A díky tomu jsem získal jedno z 20 míst, který ten rok se povolovalo na výjezd. Takže díky tomu jsem se dostal do perfektně vybavené francouzské laboratoře, kde jsem vymyslel jakousi věc, která v té době se mně zdála, že by mohla rozšířit možnosti nebo paměti počítačů. A dostal jsem se zase průšvih, zase se to nepovedlo, protože jsem došel do jakéhosi kroku a pak mě ministerstvo školství oznámilo, že veškerá prodloužení stáží jsou bezpředmětná, takže jsem skončil těsně před limitem. Pak asi za 8 let to někdo vymyslel, protože mi se zdálo, že to je blbost, co jsem udělal. Za 8 let jsem něco vymyslel a začal jsem se, protože jsem blíženec, tak mě furt láká něco jiného, tak jsem se vrhl na optické vláknové senzory. Vymýšleli jsme, jak by mohlo senzory snímat různé veličiny. Zase průser, protože jsme vytvořili teploměr, který uměl snímat teplotu 10 na minus 5 stupně a oni potřebovali na stupně. Takže zase byl zase problém, protože to jsem neuměl tak hrubý nastavení. Pak jsme udělali senzor pro doly, aby detekci metanu výbušnou směs povedlo se nám udělat perfektní asi 1/200 toho, té výbušné směsi už to registrovalo. Průšvih nastal, když jsme to strčili do dolu za 3 vteřiny, to uhelný prach zalepil a bylo po senzoru. Ale když už jsem byl u těch vláken a dostal jsem se ještě na další pobyt do Francie, uměl jsem to vlákno nabrousit do špičky, vezmete optický vlákno, což je podstatně tenší jak lidský vlas a takhle ho začnete nožem strouhat, až dosáhnete na konci 1 atom. To se mě taky nikdy nepovedlo, takže to byl ten další neúspěch. Ale v tu dobu se objevila první konference, která se nazývala Optika blízkého pole, kterou pořádalo to francouzské pracoviště. A já jsem neměl na zaplacení, tak jsem řekl, že tam budu sloužit jako zvoník, zvonit konec příspěvku. Povedlo se od té doby několik dalších konferencí, nikdo neznal mý jméno, všichni mě říkali Mr. Bellman. A právě v té nanotechnologii je potřeba nejen vyrábět, ale i měřit. A my se
zabýváme tím měřením. Tady je, z čeho se ta nanotechnologie skládá, je to kombinace fyziky, chemie, biologie, já bych řekl ještě matematiky, která je takovým hybným aparátem všeho. A vidíte, co všechno se tam může kolem udělat. Nanotechnologie je multi, inter a transdisciplinární oblast. Já sice nevím, co ta slova znamenají, ale snažíme se v tom duchu ty děti, studenty elektrofakulty vychovávat. Představte si, že máte 100 nanometrů kuličku, máte fotbalový balón, což je vlastně taková ukázka, ježišmarja, ten čas letí, což je taková ukázka jedné struktury a máme zeměkouli. To zná, ta kulička k tomu balónu je jako ten balón zeměkouli. Takže ty rozměry jsou opravdu prťavý. Start nanotechnologie 400 let před Kristem, likurkové vázy vyzdobené zlatem, když je prosvěcujeme, díky nanočásticím, které v tom jsou, se ta váza jeví. Červená, když ji osvětlíme zvenku, jeví se žlutá jako normální zlato. Představte si, že byste měli zlatý částice a zmenšovali rozměr. Zlato je žlutý, řekněme, že a když začnete zmenšovat rozměr těch částiček, tak byste dostali i neviditelný zlato. To by bylo perfektní pro šperky, že pro dámy, kdyby na sobě nosili neviditelný šperk. Tady jsou ukázky použití nanostruktur v minulosti, mnohé vitráže. Tady máme jednu nanostrukturu, ten motýl není v podstatě žlutý, on je bezbarvý, ale díky tomu, že má vlastně v těch křídlech mřížky, tak se nám jeví jako v modrém světle. V současné době se nanotechnologie rozvíjejí. Ideální ráno, když spěcháte, nezamlžující se zrcadlo v koupelně. Existují i samočistící povrchy, barvy na fasádách, antibakteriální ponožky, skvělé pro studenty, protože týden v nich můžou chodit a nesmrdí. Pro dámy perfektní nano šaty. Podtitulek toho mýho bylo, jestli je nano podvod. Někde to je podvod. Třeba tady ten oblek je údajně nano úprava, ale není. Tady je ještě nějaká taková flexibilní telefon, že s ním budete moct dělat cokoliv, pošlapete ho, on se zase narovná. Já šlapu studentům po telefonech, když jim zvoní u zkoušky. Nanosoučástky nebo nanostruktury se dají vyrobit tak, že jako sochař odtesává z nějakého kamene sochu, že anebo naopak, jak chemik skládá ze spodu nahoru a vytvoří. A pokud možno by bylo perfektní, kdyby mohlo být samosestavování a samoorganizace, aby nás to potom samo sežralo. Nanomateriály jsou zajímavé, protože v těch malých rozměrech mají velmi zvláštní vlastnosti. Chovají se úplně jinak, jako by se chovali v objemovém materiálu. Elektrické vlastnosti mohou být supravodivé, prakticky bez odporu, mechanické vlastnosti. Trubičku můžete ohnout, ona se narovná. Je potřeba to nějakým způsobem sledovat. Tady je taková ukázka, jak můžeme pozorovat okem, lupou, mikroskopem, takže my se dostáváme potom někde asi tady do těchto rozměrů. Tady nějaké naše vlastní výsledky. Jak jsem říkal, jak jsem začal brousit to optické vlákno do špičky, tak to vypadalo nějak takhle, ale my jsme pak udělali takový jináčí vlákno, protože rozlišovací schopnost závisí ne na vlnové délce světla, ale tady máme takové vlákno, které je dobrý a špatný, s tím špatným samozřejmě se spousta věcí nedá dělat. Tady je výsledek, že jsme získali třeba zobrazení nějakých defektů na solárních článcích. Tady, když třeba máte telefon, tak občas vybuchne
kondenzátor. Tady je právě místo, na kterém jsme zjistili, že ten kondenzátor vybuchuje. Děkuji vám za pozornost.